Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Farming Simulator 22, konkrétně z mé série na mapě Lekníny ze série Farming Manager. Já v tuhle chvíli budu posílat svůj traktor na sběr sena, které mám na poli nebo na louce 12. Doufám, že to stihnu do chvíle, než mi začne pršet. Zatím to vezmu bez autodrive a courseplay modu, dojedu na pole samostatně a následně začnu to seno sbírat. Potom do seníku to budu posílat právě přes autodrive. Já se chci také podívat, až dojedu na tu louku, jestli mám nějakou misi, protože před chvilkou jsem dokončil dvě mise na balíkování a aktuálně nemám k dispozici žádnou jinou misi, což je trošku škoda, protože samozřejmě potřebuju ty finance trošičku taky zvednout. Já splácím stále dluh, který mám, je to v tuhle chvíli asi 11 milionů ještě, co dlužím bance. Samozřejmě mám tam 28 sběratelských předmětů, což jsou na této mapě kočky, což by bylo 28 milionů, ale touhle s tou cestou já úplně jít nechci. Já chci raději jít cestou, že ty peníze vydělám, než abych to také nazbíral na těch kočkách. I přesto, že to vydělají přes mise vlastně pomocníci, takže dá se říct, že to vlastně vydělá počítač. A stejně jako kdybych sebral tu kočku, ale beru to malinko jinak. Takže já dojedu na pole, uvidím, jestli jsem si tady tu 120, přece jenom těch 39 tisíc sena, které se vejdou do tohoto sběráku, bude poměrně hodně, ale věřím, že to zvládne, že to utahne a že to urve. Támhle mi odjíždí z pole sekačka, ta tam je zaparkovaná, tu musím dát na stranu. Následně tam mám obracečku, ten má už hotovo, no a na poli už mi řádí s řádkovačem. Takže tady k doprava a jsme na pozemku číslo 12, teď jsem to tady trošku přehnal, ale abych se tam stočil kolem toho stromu, paráda. A tamhle vidíme, že jezdí tedy s řádkovačem a tady já se vyhnu tomuto místu, se tady takhle vyhnu a tady teď je hodně živo. Já než tady uhne, tak se kouknu právě na ty mise, jestli tam není k dispozici žádná mise, zkusím refresh. Aktuálně to vypadá, že nic není a tady všechny tyhle ty mise, aspoň pokud se nepletu, tak chtěli balíky do siláže, přesně tak. Takže misi žádnou k dispozici nemám a já tady najedu tedy na ten řádek. Samozřejmě šlo by to pustit i přes kursplay, znamenalo by to, že mu dám vlastně stejný kurz, jako má ten traktor s tím řádkovačem, stejně jako to dělám u lisu na balíky. Ten postup by byl úplně stejný a začal bych vlastně sbírat. Následně bych ho posílal do toho seníku. Kam ho budu posílat i tak, do seníku bude jít automaticky a já si mezi tím uklidím stroje, které tady mám rozházený, například tu sekačku nebo tu obracečku. Kukuřice už mi pěkně roste na všech čtyřech políčkách, bude to hodně velká sklizeň, bude to dost kukuřice, budou to poměrně velké siláže, ale věřím, že do jámy to narvu a že potom budu mít vystaráno nějakou dobu. V tuhle chvíli mám roční spotřebu krmení cirka nějakých, řekněme, 450 tisíc krmné směsi, což samozřejmě neodpovídá početně, že by to bylo taková spotřeba siláže, ale i ta siláž tam samozřejmě nějaká je. Tady tím, že mám zapnutý podsouvnutí, tak přece jenom se to tu bude, se tady možná srazíme, v těch rozích asi úplně nepozbírám všechno, ale i tak si myslím, že toho bude poměrně hodně a hlavně seno zase takovou spotřebu nemám. Už jsem o tom mluvil minule, že si plánuji předělat kravíny, ještě jsem to nedělal, nebo respektive v téhle té sérii jsem to ještě neudělal, aby spotřebovali nebo aby potřebovali kravičky právě i třeba to seno a tím jsem měl větší takovou tu motivaci tu trávu pěstovat, sklízet, starat se o to. Přišla se močůvka, takže pohnojený by to mělo být dostatečně, mělo by tam být i docela dost té hmoty, což dá se říct odpovídá. Já jsem potom schválně zvědav i tím, jak si dělám různé statistiky z ostatních polí, zejména tedy z těch misí, tak jsem zvědav, jak to bude v porovnání s podobnou výměrou nebo se stejnou výměrou, když jsem na misi, když si to přepočítám potom na hektar, jestli je tam znát to, že jsem to pole pohnojil, že jsem tam navez močůvku a že jsem se o to také drobec staral, anebo jestli to tam vůbec znát není a ta hektarová výnosnost bude úplně stejná,
jako na těch polích, kde jedu na misi, kde na ten hektar nějaká ta výnosnost je. Teď ji nemám aktuálně z hlavy, nemám ji spočítanou. Samozřejmě i tam by to chtělo potom zprůměrovat, protože i ta hektarová výnosnost se bude měnit louka od louky, pole od pole, takže i tam to potom nějak zprůměruju. Tak, tady k... Nevím, co tam tvoří, kam se tam také rozletěl. Očesal mi tady k traktor. Ale už dobrý, takže můžeme pokračovat klidně dál. Já už mám stejně skoro 39 000 plných. Takže já už mám plno, ještě kousek. Dobrý. Takže to tu zkusím otočit. A vyvezu ho mimo to pole a potom ho pošlu k tomu syníku. Mimo pole ho musím vyvést z toho důvodu, že kdybych ho teď poslal, tak on by to uměl. On by z pole odjel, ale zaseknul by se tamhle o ty dva stroje, které tam čekají. A já bych se potom taky nemusel dočkat toho, že se bude, nebo že se mi vrátí ten traktor zpátky. Takže takhle tady svážím tedy seno. Něco málo tam je. A uvidíme, kolik toho tedy bude celkem. Jsem na to docela zvědav. Vypadá to, že by toho mohlo být, no, 150 tisíc, bajrvoko, možná 200. Tak, a jdeme poslat. To znamená kravín. Kravín nechci, já chci seník, seník vykládka a jeď. Tak, já mezi tím přejedu sekačkou na můj statek, tu vezmu jenom také, že tam s ní odjedu, nebudu ji teď tady nějak skládat tu lištu a rozkládat tu lištu. Tady je dost místa na té polní cestě, takže tam můžu úplně v pohodě dojet. S obracečkou tam dojede sám, ten je přes autodrive, ten byl jenom zaseknutý právě za tou sekačkou, protože nemohl projet. Tak, zkusím se tady vejít mezi ty stromy. Dobrý. Tak. A můžeme pokračovat. Já si musím udělat poznámku, že jsem odvezl tedy 39 tisíc těch litrů toho sena, abych věděl, kolik jsem pak nakonec svezl. Přemýšlím, že bych teď, až budu na statku, tak bych tam vzal tam ještě jeden malý sběrák, tak bych vzal ještě i ten malý sběrák, abych je točil, abych tam neměl takové dlouhé prostoje. Přece jenom počasí hrozí deštěm, tak bych to chtěl co nejdřív dostat pod střechu. Takže ať teď sekačkou dojedu na statek, tak přesednu, vemu nějaký traktor, který tam bude volný, a volných traktorů tam pár je, a vezmu ten malý sběrák a vyrazím, mám pocit, že je 12 tisíc, a vyrazím zase na tu dvanáctku. Takže tady jenom se odsud musím uhnout, abych měl volnou cestu, abych měl volný průjezd, a potom můžu pokračovat. Ty mise, čekal jsem, že tam těch misí bude víc, třeba na hnojení, nebo pletí, nebo něco podobného. Bohužel nejsou, ale myslím si, že do budoucna tady ty mise naskáčou, vlastně dá se říct sklizeň skoro na všech políčkách, kromě těch, kde tedy mi to píše balíkování a chce to po mně balíky siláže. Takže to určitě potom využiju a myslím si, že zase těch misí bude dost a že zase nějaký ten milion z toho kápne. Takže tady já jenom dojedu zaparkovat tu sekačku, dám ji tamhle s šéfovi před kancelář, což je jeho flek. Tam s tou sekačkou parkuju, tady takhle vlevo, jak jsou ty parkovací místa, tam mám nějaký příslušenství a sekačku parkuju vysloveně tady u kantýny místního jezera. Tak, super, a skočím tedy do toho traktoru, nebudu brát úplně tenhle ten oranžový, vezmu si nějaký jiný, kouknu, který je třeba tenhle ten, ale jsem zrovna nechtěl, pod čestkou, ten jsem taky zrovna nechtěl, pod čím ještě máme, pod pětkou taky ne, pod devítkou, tenhle ten si třeba můžu vzít, abych ho měl pod rychlou klávesou, abych ho měl pod tou devítkou, abych se mohl rychleji vlastně přesedat, proto jsem hledal nějaký, který budu mít pod rychlou klávesou. Takže já tady jenom vezmu tenhle ten sběrák, ten by měl být 12 000, a je furt lepší než drátem do oka, a přece jenom zase můžu svážet. Vidíte, že tam ten ještě nedojel ani k tomu seníku, a potom samozřejmě ještě, tak 8,5 jenom, já myslím 12, tak ono je to jenom 8,5, ale i tak furt lepší než nic, a přece jenom pro ten traktor to aspoň nebude taková zátěž a snadněji to utahne. Takže já budu mít 39 a 8,5, budu si muset dělat poznámky, abych potom opravdu vypočítal,
tu hektarovou výnosnost. Já si potom musím ještě do toho svého systému, který si dělám, zanést právě ty rozměry nebo ty výměry těch jednotlivých polí. Takže tam s tím sjedem. Jinak zanedlouho má být 25, ale já i nadále budu v téhle z té sérii v té 22 pokračovat a půjdu v ní, budu v ní i dál řádit. Uvidíme samozřejmě, jestli o to bude stále zájem, ale i když by zájem úplně už takový nebyl, tak já stejně budu hrát. Jenom je potom otázka, jestli třeba budu dělat videa, ale určitě budu hrát tuhle sérii dál a i to videjko budu samozřejmě postupně dávat. Tak, takže tady zatočíme na tu louku a dojdu vysypat, proto mám vlastně, nebo proto jsem chtěl, abych to měl na rychlý klávesi, abych měl traktory, který mám na rychlý klávesi, protože já udělám tohle a přes Ičko to tady k vysypu, jenom si tady k ruce vezmu tedy k nějaký papír, blok, ať to tu máme a tohle to ne, tady na tom papírku je co, to taky ne. Já mám plno popsaných papírů kolem sebe, samý takový jako různý poznámky a tady k semka třeba. Tak, 39 tisíc, úplně ideální je, když mám po ruce tablet a dávám si to rovnou třeba do Excelu, ale ten teď po ruce nemám. Takže si to napíšu na papírek. Určitě všichni znáte papírkový systém, to znamená, že stejně už za hodinu tady bude další hromada papírků a budu hledat, kde to je. Kam jedeš? Proč si se jako nechyt týhle z té trasy? Tak. A já můžu přeskočit tedy sem a jedu pokračovat ve sběru. Tady je těch 8,5 tisíce. Takže to je za chvilku plný samozřejmě, to než se rozkoukám, tak mám naložíno. A já budu pokračovat tamhle v tom řádku, protože tam jsem před chvilkou skončil. A tady opravdu těch 8,5 tisíce, to je jak nic. To je jak když plivnem, to si myslím, že než dojedu i tu zatáčku dolů, tak je to plný. A možná i škoda paliva, ale ono to pomůže. Pak vemu tady tu 8,5 tisícovku na ty... Na ty meze, tady koukám, že je to plno rozházenýho kolem, takže tam bych pak udělal jedno kolečko tady k tou 8,5 tisícovkou. To je vlastně, dá se říct, jeden balík, že jo? Protože balík mám 6,5 tisíce, tak to už zase není takový rozdíl mezi jedním balíkem a mezi tímhle s tím strojkem. Tak. Tamhle vidím, že je hromada, tak tam se ještě přesunu. Super. Tak a tady určitě ještě, jo, tamhle ještě kousek, tak to vyberu také tady z těch mezí a pošlu ho taky do toho seníku. 84 nebo 8400, 8440, 8450 bude za chvilku. A i k tomu pozemku mám přístup, no. Tak, super. Takže ho posílám, tady přepnu jenom úkol a posílám ho taky, to můžu všechno zavřít. A seník vykládka a píšu si 8,5 tisíce jednou. Tak, tenhle ten je kde? Ten aktuálně vyjíždí na statek, takže super, krásně se vyhnou. Já se tady kouknu, jestli mi tady nenaskočí nějaká mise. Vypadá to, že jsme zatím bez misí. Ohledně financí, tak vlastně nic moc tenhle ten den. Vidíte, že za mise jenom 637 tisíc, něco je tady za prodej mléka a něco za prodej balíku slámy, což jsou vlastně ne balíky slámy, ale balíky sena, protože slámu nedělám. Ještě 12 milionů tedy dlužím, ale věřím, že se mi to povede splatit. Vidíte, že poslední dny jsem výrazně v plusu. A já pak taky příští zimu bych chtěl odprodat nebo prodat tady. Toho mám docela hodně vlastně různých komodit. Už jsem říkal minulý rok, že to v zimě prodám. Úplně na to nedošlo, ale teď už to určitě plánuju prodat. Teď jenom otázka, kde je tenhle ten? Jo, ten tady a ten čeká, aby vlastně proti projel ten druhý.
a vyhli se tam. Takže věřím, že úhybný manévr jim tam klapne, že to projde. Já se tady zatím jenom dojdu podívat ještě ke kravičkám, jestli jim tam nemám něco navést, třeba vodu nebo něco takového. Vodu asi mít budou, ale myslím si, že jednu otočku vody by úplně v pohodě snesli. A za chvilku by pak snesli jednu otočku krmiva. Tam vidíte, že je 198 z 210, takže jednu otočku krmivo a jednu otočku voda. Takže krmivo, jednu otočku, ale tady to samozřejmě musím přepnout jako... Tak a tady bude kravín, nakládka, krmení, kravín, krmení, jedna otočka, jeď. A tady tenhle ten už tam má trasu danou, jenom to tady překliknu, aby jel jenom jednou a jeď. A musím uhnout tady s tímhle s tím traktorem, přemýšlím, jestli ho poslat ještě pro další dvě krávy, nebo počkám, já asi v tuhle chvíli počkám, nebudu ho posílat teď pro další krávy, už i z toho důvodu, že jsem říkal, že chci, abych tam měl vlastně plynulý přírůstek potom. To znamená, abych tam získával vlastně třeba každý den, a tenhle ten den už jsem kupoval, takže další krávy koupím až další den. Tady jsem dorazil na pole, takže já najdu konec řádku a budu pokračovat v tom sbírání, abych tedy nazbíral těch dalších 39 tisíc litrů toho sena. No, jsem říkal 150, no, to možná bude i víc. Tady zkusím tohle z toho takhle, co tu zůstalo. Tak. A jedem. No, naskakuje to, přibývá to poměrně rychle, ale věřím, že si tu s tím poradím. Samozřejmě mohl bych ho pustit automaticky, ale když už nemám další mise, nemám další úplně činnost, tak si i jako předseda můžu sednout do traktoru, hlavně svého oblíbeného, a udělat si nějaké motohodiny, nějaké hektary. Takže 112,5 motohodiny mám tady s tím traktorem a je to zatím můj vlastně nejvytíženější traktor. Tak tady já teď můžu tudy vynechám tamhle to vnější, tam bych potom mohl najet tou 8,5. Takže tady vemu třeba tenhle ten řádek. Stejně musím pozbírat všechno, takže bych řekl, že je úplně jedno, v jakém pořadí ty řádky sbírám. Tady to můžu klidně dělat ob řádek, abych zase nemusel tolik na konci točit. Tak tam s tím manipulovat, když to takhle řeknu, abych se tam nezamotal. Takže tady to uděláme takhle a otočím vlastně o jedno doleva a vemu to ob řádek. To znamená, že to vezmu takhle a jedu zpátky. Super. Tak. No a tady tenhle ten řádek teď vemu také v protisměru, což je vlastně úplně jedno, jak ho vezmu. No, 30 tisíc, takže za chvilku máme další 39 plnou a posílám ho do seníku. Tady k dolu se krásně také dostanu, super, a zase přejedu na řádek, zvednu a přejel bych tady na tenhle ten řádek. Tam doložím dalších pár stovek, respektive 5 tisíc. Takže já to udělám tak a tady pojedu stále rovně. 37, 38, 39, 100, nazdar, nazdar bazar, takže jedem. A tady už ho pošlu odsud, protože už mi nikde vlastně nepřekáží za žádný stroj. A krásně to vyšlo, že tenhle ten dojel přesně tam, kam dojec měl, to znamená semka na tu vykládku, takže ičko, šoupneme tam seno z tohohle traktora, takže takhle to tam pěkně foukneme. Nahoru fukarem, tady přepnu, že chci tedy zase pole 12, to jsem nechtěl, takže pole 12, já tady zase ho vymotám tady odsuď, tak a jeď, měl by tedy jet, měl by tam
dorazit. Tady k tenhle ten navezl vodu, no a tady tenhle ten tu tedy stojí, tak proběhnu, tenhle ten tu stojí s tou krmnou dávkou, zůstalo mu 48, ale mám tam plno, takže to nevadí, on to chvilku bude stát, tam mi ničemu nevadí. Tady mám stroj, který dokončil práci, což je tenhle ten, takže ten já taky pošlu vlastně teď na statek, protože tady mi v tuhle chvíli k ničemu není, takže ho také uklidím na ten statek, takže statek, čekací bod A, a můžeš vyrazit. Já se zatím můžu třeba kouknout schválně na nějakou tu výnosnost té jiné louky, takže můžu se podívat mezi tím, co tenhle ten traktor pojede, tak já můžu udělat to, že se podívám tady do toho svého takového, řekněme, úplně jednoduchého programku, který tady v tuhle chvíli mám. Takže můžeme to udělat takhle a můžeme to udělat vlastně takhle, to jsem úplně nechtěl, to jsem nechtěl, tohle to jsem chtěl, jo, to je ono, co jsem chtěl. Tak a můžeme se tedy kouknout, takže vypiš si údaje o vybraném poli, vypiš, takže já chci vypsat údaje a o poli, na kterém poli jsem třeba 41, mám tam 41, toto pole není v databázi. Aha, takže ano, chci pokračovat a chci si vypsat seznam polí. A co z toho jsou louky? Co z toho jsou louky? Koukneme se na to takhle a zjistíme, že louka, kde třeba dělám misi, tak oni jsou to vesměs všechno louky, ale třeba taková louka, kde jsem dělal už několikrát tu misi, tak třeba 42, pole 42, takže se znova kouknu, jestli tam mám pole 42. 42 tu mám, takže ano, chci pokračovat a chci si udělat výpis a výpis pole 42. Tak a na pole 42 je to 71 500 vlastně jednotek sena, což je 11 balíků, ale 71 500. No a 71 500, když se podíváme tedy, jakou výměru má to pole 42, takže já to tady navštívím, tenhle ten bod, a 42 tady píšou, že je 1,15 hektarů, tak a vydělíme 71 500 děleno 1,15, 71 500 děleno 1,15, to je nějakých 67 173, a můžu zkusit kouknout klidně ještě na jedno další nějaké pole, které tady mám, nebo louku, kde jsem třeba už také sbíral, kusím třeba 14, jestli tam mám 14, takže ta je kolik, já si rovnou napíšu ty hektary u 14, 14 je 202, a kouknu se, jestli mám 14 tady zadanou, měl bych ji tam mít, takže zase ano, chci pokračovat další operací a chci si vypsat údaje o poli a poli 14, 117 tisíc, takže když dáme 117 tisíc děleno 2,02, 57 920, tam je rozdíl v tom průměrný hektarovým výnosu, je tam průměr nebo je tam rozdíl nějakých 5 000, což samozřejmě může dělat balíkem. Může to dělat to, že ten na jedno pole jsem najel s prázdným lisem, z druhého jsem odjížděl potom s plným lisem. Můžu pro jistotu udělat ještě jedno a když se jí kouknu, tak třeba 52, mám pocit, že je taky 52, je taky louka, takže můžeme tady navštívit 52, to by mělo být tohle pole, tam je to 1,51, takže zase spočítám si. A já si pak chci do toho programku, který tam mám, dodělat, aby mi to i počítal, aby mi to rovnou tady vypisovalo. Takže to znamená, ano, chci výpis pole 51, jsem říkal, ne 52, OK. Tak 91 a říkal jsem, že je to 1,54. Takže 91 tisíc děleno 1,54 je 59 tisíc. Takže tam to vychází v průměru, se motám 59 tisíc a nějaký drobný, jo. 5, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, pěkně to vyšlo periodický, ale pro mě je to 59 tisíc.
Takže já když to řeknu, tak v průměru si myslím, že bych se dostal někam na 60 tisíc za hektar. No a když se teď podívám, jak jsem na tom vlastně na tom svém poli 12, nebo na té louce 12, jakou má výměru a kolik bych tedy měl z toho odvozit, a k tomu mi tam přijel traktor, což je super. Takže jenom když se kouknu, tak je to 1,6, 1,6. No a já tady jenom pozbírám seno a budu pokračovat potom v těch výpočtech, ale ať tohle to spočítám, ať jinak tamhle ten stojí, tenhle ten stojí, tak to dám vykládat. Tak. A tady s tímto rozjedu. Takže říkal jsem, že tím budu vyzbírávat tady také ten bordel, co tu zůstal. Takže to vezmu takhle. Dobrý. Tak, a jedem. Tady si myslím, že ten jeden řádek a mám prostě ten sběrák plný. Jo, že tady toho moc nevymyslím, ale i tak je to dobrý, že prostě to seno bude. A bude ho teda opravdu hodně. A uvidíme, jestli to bude až na konec řádku, nebo jestli budu muset přibrat ještě něco dalšího. Vypadá to, že budu muset přibrat ještě další. No, nebudu, vyšlo to skoro dokonale, takže zase statek tohle, to, nebo ne statek, ale seník vykládka. Takhle to dopadá, když se vám chytne jiný obodu, než chcete. Tak. Jo, i přesto, že tady mám trasu kolem, chyce jinýho, nevadí. Tak, a tady s tímhle s tím já jedu zpátky na tu dvanáctku. Tak a 8,5 tedy další odjezd. No a spočítám si, kolik jsem říkal, že to je. Jo, to bych to nesměl zapomenout. Já jsem si to teda samozřejmě někam napsal, ale už tu mám zase na papírku hromadu čísel, jen tak jako 1,6. Takže 60 tisíc krát 1,6, to je 96 tisíc, to nemusím počítat na kalkulačce. 96 tisíc. A já už teď odvezl 39 tisíc plus 8500 krát, ne děleno, krát 2, tak 95 tisíc. De facto už teď jsem odvezl to, co mám, co mi vychází průměrně hektarový výnos na ty pole, když to dělám na misi, to seno. A tady si myslím, že ještě možná jednou tolik odvezu, uvidíme, ale myslím si, že tady ta hektarová výnosnost bude minimálně o 50% vyšší. Kouknu, jestli tady opravdu nenaskočilo už nějaká mise, furt nic, takže nevadí. Ono by šlo možná dát i C-čko, refresh, a možná by pak nějaký z nich naskočil místo balíku siláže na balíky sena, ale to v tuhle chvíli úplně řešit až takhle extrémně nebudu. Tady k 80% reprodukce, takže přibude pak 10 telátek, to si myslím, že zase tady naskáče ta spotřeba toho krmení, spotřeba toho žrádla, tady všude reprodukce, a byl bych rád, aby to právě bylo rozskákaný, jo, takže máme 70%, 80%, 50%, 60%, 30%, tady k nic, 70%, jo, takže tam mám 10%, takže tam mám de facto jakoby odstupňovanou tu reprodukci, a věřím, že potom už budou přibývat, prostě dá se říct, každý den určitý počet telátek. Někdy dvě, někdy víc, někdy míň, ale i ty dvě telátka jsou určitě v pohodě, protože můj cíl je mít to opravdu do full naplněný ten kravín, mít tam těch 250, mám pocit, že to je 250 kraviček. Na to se kouknu, jestli teď nejsem z hlavy jistý. Vím, že to tady často říkám tohle a stejně si to furt nepamatuju. Jo, 250. 250, jak to vypadá tady u výrobny?
protože vlastně siláž už žádnou nemám, takže tady mám posledních 206 tisíc jednotek siláže, jinak jsem bez siláže, protože silážní jáma je prázdná, ale to furt jakoby bohatě stačí a myslím si, že když to tu trošku uberu, že to vůbec nebude vadit. A oni jak se narodí těch 10 látek, tak ona ta roční spotřeba toho krmení zase rapidně stoupne a vzroste. Tak, co tu máme dál? Takže tady mám tyhle ty 4 pole, já si chci potom do budoucna, už jsem říkal, koupit ten pozemek, to je za 7 milionů. Občas se také ptáte, abych, jakoby, jak můžete, že vám nejdou otvírat brány, tak musíte koupit tady ten pozemek, který je to třeba dobře vidět, když kliknete na tu cestu, třeba tady v tomhle místě, tak vlastně tenhle ten pozemek musíte koupit, aby vám šla otvírat ta brána. Někdy to zlobí, ale tahle ta koupě toho pozemku, ta tomu pomůže. Já vezmu tenhle ten traktor tedy do Teplejch takzvaně, přeberu si řízení, Knight Ridera vypnu a pojedu já. Takže dojedu na to pole, no uvidíme, no, těch 39 tisíc, myslím si, že tam ještě zbyde, že ještě tu 8,5 jednou otočím. A pak, že bych měl mít už hotovo, že bych měl mít pozbíráno. A opravdu toho sena mám dost velké zásoby, ale když už si dělám zásoby siláže, tak ať mám i zásoby sena. Zase furt lepší mít velké zásoby, než abych pak zjistil, že mi seno najednou došlo, protože jsem vyrobil hodně krmení, měl jsem velké množství kraviček a najednou zjistím, že jsem ohledně sena na suchu. Tak, a jedem. Takže tady ten jeden řádek si myslím, že bude tak kolem 15-14 tisíc, uvidíme. Možná jsem to přestřelil, budu rád za 10. Ale ono se to nezdá, ono tam furt ještě zbývá, víte, to naskakuje poměrně rychle. Takže ono to fakt bude nějakých těch 10 tisíc, tak. A jedeme dál. Takže další tady. No uvidíme, jestli tu 8,5 ještě vůbec využiji. Ale já můžu udělat to, protože ten tam dojel už, že ho tady k vysypu, abych ho poslal zpátky, aby hned jel, abych tam pak neměl dlouhé prostoje, protože je zbytečný, aby tu teď stál, čekal, než pozbírám to seno tou 39 a potom jsem tam poslal tenhle ten stroj. Takže dobrý, jedem. Tak, šup. A fičíme, ať se nám kouří pěkně od kočáru. No, no, možná těch 39 uvidím, no, možná je to bude stačit, no, asi ne. Tady se dostanu někam 25, tamhle 103, no, bude to hodně na hraně, ale myslím si, že to úplně stačit nebude. Na druhou stranu. Takže 38, no a ta 8,5, no myslím si, že
furt ještě, ne, ptají, no to furt ještě bude málo. Takže ještě furt jednou tenhle ten se otočí. Každopádně, teď už budu točit jenom tyhle ty traktory, takže ode mě je to pro dnešek všechno a já svezu tady ke zbytek toho sena. V příští epizodě můžu případně začít tím, že oznámím, kolik jsem toho svezl a jaká tady byla, byl ten hektarový průměr. Ode mě je to pro dnešek všechno, uvidím, když mi naskočí mise, tak bych přetočil na červen, na další den. Tam určitě už pak si myslím, že začnou nějaké mise, možná, že už tam bude i sklizeň, nějaké řepky, uvidíme, jak to půjde. Každopádně ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcak u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji všem za shlédnutí dnešní epizody, děkuji také za podporu a jmenovitě členům úrovně Krejcárek Senior, Danielu Sokolovi, Barimu, Majodí, Pavlu Černilovi a Farsimovi 17. Díky a u dalšího videa. Ahoj!